Jak dlouho vám trvala příprava programu k bitvě u Liberce? Příprava vzhledem k tomu, že máme velké zkušenosti, vzhledem k tomu, že jsme organizovali, nebo jsem organizoval ty akce i v Ostašově, tak v podstatě dlouho. Asi tak měsíc ty přípravy trvají vždycky. Ale dlouho, ono se o tom, ono je výhoda, že spolupracujete s lidmi, kteří to umějí a chtějí. A to je zásadní rozdíl, že nestrácíte čas s lidmi, kteří nechtějí. A to strašně posouvá tu akci dopředu. Jste spokojeni s dosavadním průběhem? Já myslím, že nám to dojde až s odstupem času, protože dneska jenom, když jsem viděl ty, troufnu si říct, myslím si, že i tisíce možná dětí v ulicích, a to je asi to hlavní, co jsme chtěli jakoby dosáhnout, aby vlastně ty mladí věděli vlastně, co se tady stalo, a i díky třeba tomu, že jsme udělali pracovní listy ve spolupráci s Petrem Urbanem a vlastně náš Arnošt Ryšáček vyrazil poprvé do boje, kde vlastně vtipnou formou doprovázal ty otázky a co říkali ty vojáci na těch stanovištích, tak říkali, že prostě ty děti měli obrovský zájem o to. A to je to, co jsme chtěli jakoby vybudovat jakoby, nebo vyprovokovat v těch lidech, aby si začali uvědomovat jednu zásadní věc, že bydlejí ve městě, který má nějakou historii, a že se za ní nemusíme stydět. Prostě to je asi to, je to hlavní. Zrekrutujete do Zíčka ještě hodně vojáků? Já myslím, že jsme jich zrekrutovali hodně, protože letošní akce je, co se týče počtu vojáků, nejvýraznější. Máme 160 vojáků v poli, je 20 jezdeckých koní, což to akci úplně posouvá někam, jenom ty koně udělají strašně moc práce. Jaká byla spolupráce s městem a krajem? Tak začnu krajem, kde musím teda velmi vyzdvihnout a bez jakéhokoliv podtextu pana hejtmana, kdy nám vyšel velmi vstříc a v podstatě jako první se za tu akci postavil, udělali záštitu a vlastně poskytli, vlastně kraj poskytl 100 000 na tu akci. Potom velmi, nebo takhle, s městem ta spolupráce je dobrá, ale myslíme si, že by to město se k tomu mohlo stavět mnohem líp a mnohem jakoby vstřícněji z toho důvodu, že vlastně se jedná o historii města. Ale nemůžu říct, že by město nespolupracovalo, protože nám pomohlo, co se týče všech dopravních omezení a tak dále. Budeme se snažit, aby město víc k tomu přistoupilo i třeba z hlediska těch financí, protože my tu akci vlastně víceméně pokryváme ze svých zdrojů, prostě jako členové archy, a rozhodně to není žádná komerční akce, a opravdu, kdo byl dneska ve městě a viděl ty děti, tak jako tam nevyděláte ani korunu prostě. A pro vaši představu, náklady na tu akci dnešní jsou v podstatě větší než ty náklady na tu zítřejší. Jo? A je to jakoby smutný v tom, že my děláme dějepis v ulicích. Jo? Ty školy byly nadšený a chtěli prostě strašně moc, takže budeme rádi, když to město se k tomu postaví ještě líp, než se postavilo, ale opravdu pomohli nám, nemůžeme říct ani popel. Musím poděkovat policii, protože ta nám pomohla velmi výrazně, a všem tady se nedá, prostě není koho vynechat. Prostě, jo. Neopomenu zmínit, že vlastně je pro nás i poctou, že vlastně jsme získali záštitu ministra obrany na tu akci, takže tuhle akci zaštítil pan Stropnický z pozice ministra obrany, takže to je pro nás taky velmi velký přínos.